Každý z nás se minimálně jednou za život může dostat do situace, kdy je nutné někomu poskytnout první pomoc. Je to navíc naše občanská povinnost a její neposkytnutí je dokonce trestným činem. Jde o soubor úkonů a opatření k obnovení základních životních funkcí a rovněž péče o postiženého do doby jeho předání profesionálním záchranářům. Nedílnou součástí první pomoci je takzvaná neodkladná resuscitace. Jde o soubor na sebe navazujících úkonů, které vedou k neprodlenému obnovení průtoku okysličené krve mozkem při selhání základních životních funkcí. Stane tedy se svědky náhlého kolapsu člověka se selháním životních funkcí, je nutné ihned zahájit neodkladnou resuscitaci. Základní neboli laická neodkladná resuscitace je stěžejním článkem řetězce přežití. V případě, že zahájíte neodkladnou resuscitaci včas, dáváte možnost našim výjezdovým skupinám snadno navázat a pokračovat do rozšířené resuscitaci a dovést celou akci do zdárného konce. Ze všeho nejdříve přistoupíme k postiženému, zkusíme s ním zatřást a oslovit jej. Halo, pane, paní, slyšíte mě, potřebujete něco? Pokud na to pacient nereaguje, je nutné zjistit, jestli dýchá. Otočíme pacienta na záda, obnažíme hrudník, zprůchodníme dýchací cesty záklonem hlavy, přiložíme ucho k ústům postiženého, současně se dívám, cítím a poslouchám, jestli pacient dýchá. Pokud pacient nedýchá nebo nedýchá normálně, je nutné ihned zahájit nepřímou srdeční masáž. Hledáním pulzu se v rámci první pomoci nezdržujeme. Nepřímou srdeční masáž provádíme na hrudní kosti na spojnici bradavek. Do tohoto místa dáme hranu dlaně své ruky, druhou ruku dáme přes ní, ruce jsou propnuté v loktech a začínáme rytmicky stlačovat hrudník o 5 cm hluboko s frekvencí 100 až 120 za minutu. Pokud pacient nedýchá nebo nedýchá normálně, vytáčíme číslo 155 a zahajujeme neodkladnou resuscitaci. Při této metodě oživování je důležité, aby člověk, kterému poskytujete první pomoc, ležel na tvrdé podložce, nejlépe na zemi. Hlavu mu nevypokládáme. V nepřímé srdeční masáži pokračujeme až do převzetí neodkladné resuscitace výjezdovou skupinou zdravotnické záchranné služby. V případě, že nejsme proškoleni v umělém dýchání nebo nejsme ochotní ho poskytnout, provádíme pouze nepřímou a nepřerušovanou srdeční masáž. Pokud si nebudete s čímkoliv jistí, naši operátoři na tísňové lince 155 vás povedou jednotlivými kroky první pomoci až do příjezdu výjezdové skupiny na místo události. Operátoři záchranné služby jsou vyškoleni k poskytování telefonicky asistované neodkladné resuscitace. Je důležité dostat mobilní telefon co nejblíže k postiženému, v případě, že jste na místě události sami zapnout hlasitý odposlech a postupovat podle jednoduchých pokynů operátora až do příjezdu výjezdové skupiny. Na území Olomouckého kraje poskytujeme v průměru jednu resuscitaci denně, to znamená asi 365krát za rok. V posledních letech se setkáváme s aktivním přístupem občanů, kteří poskytují první pomoc, poskytují neodkladnou resuscitaci, a to nejen svým blízkým, ale i cizím lidem, a jsme za to velice rádi. Nebojte se zahájit resuscitaci, máte možnost zachránit lidský život.